Sbor Daneťáček, který funguje u Hradeckého sdružení Daneta, oslavil 15 let existence. Zdravotně i mentálně postižení zaspívali publiku nespočet písní, které mapovaly průřez celou kariérou souboru. Je to takový průřez těmi 15 lety, aby jsme všichni ochutnali, co vlastně se dělo, tak samozřejmě nejlépe to umíme to těma písněma a tím naším repertoárem. Atmosféra v besedě Klicperova divadla byla skvělá a Daneťáček přišla podpořit řada hostů. Chybět nemohla ani zakladatelka Danety. Já si myslím, že za tu dobu mám obrovskou radost s celým kolektivem, že se nám to podařilo a že věřím, že zase ještě nadále se budeme snažit, aby vlastně ty naši občané se zdravotním postižením jsme jim mohli nabídnout služby kvalitní a třeba ještě i služby rozšířit. Daneta se zaměřuje na zdravotně postižené děti s kombinovanými vadami, děti s mentálním postižením, tělesnými, smyslovými a jinými zdravotními poruchami. Provozuje chráněné dílny, organizuje dobrovolnické služby i psychorehabilitační a táborové pobyty.